Tak toto byl, dámy a pánové, nejhorší úvod, ty vole, v historii celého YouTube a v historii celého internetu, dámy a páni, protože tak debilní úvod, hoši, to nikdo neudělal, ty vole, to nikdo neudělal, hoši, ty vole. No, každopádně vítejte u dalšího videa, dámy a páni, opět jsme zpět, opět se na mě můžete koukat, já vím, asi jste mě nepoznali, dámy a pánové, vím, jo. Dost jsem se změnil jsem si hairstyle, brácho, hairstyle vypovídá dost, ty vole, o vašem vzhledu, o vašem všemu, kámo, takže, hoši, vypadám jinak, jestli jste mě nepoznali, tak jste debilní, hoši, mám každopádně nový hairstyle, ty vole. Krása. Jinak BTV, dámy a páni, udělal jsem mi včera tady, kámo, na té držce jebák jako kráva, ty vole, jsem nasranej úplně totálně, ty pičo, takže hoši, budete to muset teď přežít, kámo, protože pičo, dement, ty vole, si vybral zrovna, kámo, čas, ty vole, na to, že mi přijde na držku, kámo, když já potřebuji natáčet videa. Děkujeme převelice, dámy a páni. No, každopádně, o čem bude dnešní video? Dnešní video bude samozřejmě úplně vohovně, jako je každý moje jiný video, jo, protože tak to funguje, tak to funguje. Moje videa jsou bohovně. Jo, napište do komentářů, jestli jo nebo ne. No, nacházím se na stránce tady Moreless.io, Game Most, vole, zazumoval bych vám ten odkaz, jako to dělám vždycky, ale bohužel nemám to ve scéně tady v OBSku. Takže hoši, máte smůlu, no každopádně, dámy a páni, nacházím se na stránce Moreless.io, prostě pičovina. Hoši, přišel jsem na to teď, kámo, před chvílí, ty vole, Game Sykes, mrt, ty pičo, je tam mnoho dalších prostě Gamezoši. No, abych vám řekl, co je to Moreless.io, co to je za hru, co to je za stránku, co to je za pičovinu. No, hele, určitě si pamatujete, že na tomhle kanále už je několik videí o tom, kde jsme hádali, vole, kdo je populárnější. Ano, určitě tu hru znáte. Jestli nebudu línej, tak vám tady dám nějaký prostřih toho videa, ale upřímně se mi to moc dělat nechce, takže hoši, si to asi domyslete. No, a hoši, nevím, jak je tahle stránka stará nebo hra, já už nevím, jak tomu říkat, kam. No, každopádně, teď se tady nacházím na úplně stránce, která je úplně na stejný princip, akorát tam nehádáme, kdo je prostě populárnější, ale kdo má třeba, teď tady mám třeba, kdo má víc Instagram followerů, jo, nebo je tam prostě, kdo je bohatší, kdo má víc followerů na Twitchi, kdo má, prostě, kdo je lepší, jo, takhle, kdo je lepší ve všem, vole. No, takže, nacházím se tady, máme tady nějakou Kili, v životě jsem tohle jméno neslyšel, kámo, v životě ne, kámo. Má 169 milionů followerů, Justin Bieber bude mít určitě víc, neboli more. Tak nebude mít, tak nebude, tak výborně. Máme tady Will Smith. Will Smith, to je herec, že ano, 43 milionů, tak to bude mít víc, tak ne. Jo, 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 já jsem dement, já nevím čísla, dámy a pánové, no. To je jedno. Máme tady nějaký Eneo 10 TRE. Polej mi prděl, vůbec nevím, co to je. Chceš piču, zkám o ty vole, o 3 miliony, to je hovno, ne. Dobrý, jdeme dál, Lady Gaga Gucci. To bude mít mín, kámo, to bude mít. To bude mít mít. Miley Cyrus, 40 milionů, tak to bude mít víc, ne? No nazdár, ty vole. Gareth Bale, ten bude mít méně. Ten bude mít méně, ano, ano. Victoria Select, nevím, co to je, dám, že míň. 69, tak to aspoň cením, že? Katy Perry, 92, skoro 93 milionů followerů. Adidas, tak to bude mít víc. Ti do prdele, kámo, to je kum, ty pičo. Ne, mě to nějak nejde, mě to nějak nejde. Nike Football Soccer, 44 milionů, National Geographic. Já už si to nepamatuju, já jsem úplně retardovaná. Jsi úplně retardovaná. Já už si to nepamatuju, dám, že míň. No víc, super, děkuju převelice. Tak try again, Marvel, Jennifer Lopez, tak to bude mít míň, ne. Co? Teď já ani nevím, kde je Jennifer Lopez, nebo jako vím, ale Lionel Messi, tak ten bude mít jednoznačně víc. Beyonce, to je nějaká ta zpěvačka, ne, upřímně, ty vole, nevím, kdo to je. Dáme míň. Výborně, výborně, Zac Efron. Vůbec nevím, co to je za borce. Máš míň, bude blbečku. Nike bude mít víc, to je jasný. 106 milionů, Cardi B, co to je Cardi B? Míň, tak děkujeme převelice. Justin Timberlake. Samozřejmě zpěvák, všichni ho známe. Mohl bych si to tady čítovat, mohl bych si tady odevřít novou stránku, že ho dát Instagram, dám na paní, ale na to mrdám. No každopádně, když už jsme u toho Instagramu, dneska máme takový tematický video, tak samozřejmě můžete sledovat tady můj Instagramový účet, ano, můžete se tam jít podívat, ať já můžu být i tady v té stránce jako ten nejvíc followovaný Instagramový účet, jo? Udělejte to pro mě, udělejte to. OK, takže Justin Timberlake bude mít míň, nevěřím tomu, že bude mít víc. A má míň, dámy a pane. Co je tohle, Fundworld? Vůbec nevím, co je 9 GAG, kámo. Název, ty vole, nevím, dáme, že méně. Méně, děkujeme převelice, HM, tak to bude mít víc. Tak bude mít, no, tak to je taky možnost. Dal jsem 7, mám bronzovou medaili, podle mě prdele, já chci zlatou medaili. To bude mít, míň. Chris Brown, hej, já tady nikoho neznám, ty vole, já tady vůbec nikoho neznám, dáme, že míň, že bude mít, míň, ty vole, blbeček.
Dobrý, nevadí, nevadí. Demi Lovato, 80 milionů těch followerů. Nike fotbal bude mít víc. No, tak jsem čurák, no. NASA bude mít určitě. Co? Kdo je nějaký Ellen, kámo, blbeček, ty vole, nevadí. Billy Eilish, míň. Nevěřím, míň. Samozřejmě, děkujeme všem. Real Madrid bude mít víc. Samozřejmě. National Graphic má víc. Ty vole, už to umím, už to umím. Conor McGregor má víc. Ty vole, to je zmrt, kámo, neumí si ani zařídit followery, ty vole. Cristiano Ronaldo bude mít určitě víc, ty vole. Má 200, píčo, to je magor. Kamil bude mít míň. Vůbec nevím, kdo to je třeba. Instagram, no tak to je jasný, já to bude mít. Ty píčo, 300, cože? Will Smith má míň. Justin, ty píčo, už to nepamatuju. Ten má 41 milion. Ne, tak 58, já si, proč jsem si myslel 51 milionů, kámo, jsem úplně dement. Dua Lipa, 41 milionů Snoop Dogg, ten bude mít míň. Nice. Alia Brahard. Co to je? Míň. To prdele. Kamo, to jsou prostě ty vole, to jsou mezery vole 4 milionů, nebo prostě tak malý mezery, kurva, jděte do hajzlu. Selena Gomez, nějaká Victoria's Secret, neznám, vole, blbec. Drog. Dáme, že víc. A máme to správně, Snoop Dogg má 41 teď. Ano, to je ten Snoop Dogg, to je ten, co má 41 milionů, dámy a páni. To je ten, cože, co jsem dal? A já jsem se mi skliknul, já jsem chtěl dát míň, ty vole. No tak to píči. Leo Messi, no tak to bude mít míň. Zdár. Tak málo. Kolik mělo tohle? Míň. To prdele, kámo, co to, počkej, co to je, kámo, mě by zajímalo, co to je. Marcelo, Billie Eilish, tak to mělo míň, ne. Ty vole, skurvená Billie Eilish, vole. Cardi B, míň. Samozřejmě. Marcelo, ten měl víc. Ne, tak já už si to vůbec nepamatuju. Kevin Hart. Ty vole, Kevin hrál? Hart? Ne, to není ten fotbalista, to není on. Nevím, aha, kdo to je, kámo, počkej, to si najdu, počkej. Je to nějaký americký herec, aha, tak to vůbec nevím, kdo je, kámo. Nevadí, dáme tady again Katy Perry, tak to má víc, ne, to má víc, ty vole. FC Barcelona má určitě víc. Cože? Tak to jdi do prdele, ty vole. No mě na hovno, tak to má míň. Les, ano, přesně tak. Kam to Cardi B, já si to furt nepamatuju, já jsem prostě retard, dáme míň, že míň. Hej, já vždycky se pojebu na tomhle, kámo, Marcelo má míň. Děkujeme, přelice Kamila, nevím, kde je Kamila, vole, stůj! Ty vole, hej, Kim Kardashian West, vole. UEFA Champions League. Kardashian, to jsou, dáme, že víc. Victoria's Secret, kam co, já nevím, co to je, vole, míň, no, jasný, 69, to cením. Marvel má míň, že má míň, tohle má víc, no jo, už si to pamatuju, dámy a páni, FC Barcelona, to má míň. 5 Minute Craftka, hej, BTV to ještě existuje, ty vole, už jsem o tom třeba tak rok neslyšel, o tomhle, on je to YouTube kanál, ty vole, dáme, že víc. Tak ne, míň, ty vole, mám rekord, teda 5, mám rekord 7, ne, I guess. Huda Katan, vole, to je nějaký japonský debil, ne? Míň. Tak jo, dobrý, ty vole, výborně. Justin Bieber má určitě míň. Víc, ty vole, dobří. Talesta má víc. Nazdar, Demilová to má určitě míň. Hoši, ty vole, jede to, Marvel má míň. Nazdar, Leo Messi má víc, jak to tam jede? Adidas má míň, ten má míň. 36 tisíc, Cristiano Ronaldo má míň. A už jsme, dámy a pánové, na rekordu, ty vole, to je ono, tenhle má míň, určitě má míň. Zac Efron, prosím, míň. Výborně, HM má víc. Nemá! Co? To si děláš prdel, kámo, HM, ty vole, mě to úplně tady vole, hlas, kámo, skáče úplně do píči. Kámo, HM, skurvený, už tam nikdy nepůjdu nic koupit, ty vole, jsem tam asi nikdy nebyl, vole, si něco kupovat, no to je jedno. Dobrý, jdeme dál. Emma Watson, tak tam má víc, ne? Tam má určitě víc, děkujeme. Cehuda Katan, míň, zájem. Výborně, děkujeme, převelice. To, co to je? Tak dáme, že víc. A je to správně, tyhle, o 1 milion jenom. Instagram má víc. Děkujeme, The Rock má míň. Debilová to má 79 milionů. Ty vole, nazdar, si to pamatuju, ne? 5 Minute Craft má míň. Easy. Beyonce má víc. Super. A tak teď jsem v prdeli. Detaily, co na tomhle jsem se pojebal minule, kámo. Dáme, že les. A je to tak, Gucci má víc.
Try again. Možná to bude poslední, možná ještě jich pár dám. Proč se mi úplně rozjebali vlasy, protože si tady do nich furt mrdám. Děkujeme převelice. Výborně, Kamila, nějaká Kamila, dáme, že zkusíme víc. A je to správně, dámy a pánové, Nike. Nazdár, Nike, ty vole, Real Madrid mám jiný, to je jasný. Ty vole, Real Madrid, ty vole, jsou nějaký talpy, ne vole. Karda, debil, nevím. Míň, samozřejmě, nevím toho. Jennifer Lopez má víc, ano, 118 milionů, Kendall. Co je Kendall do píči, co to je, jak, ty vole, no, já budu radši držet hubu. Míň, no, já se posedl. Ještě jednou, FC Barcelona má víc, to má nějakých 84. Chris Brown má míň, ano. Emma Watson má určitě víc. Nemá, ty vole. Dáme tomu poslední pokus, dámy a páni, poslední pokus tomu dáme. Kevin Hart, ten má míň. Dobře, tak ještě poslední pokus. Ještě poslední pokus. Adidas Originals má míň. Děkujeme. Ellen Degenerars, vole, tak zkusíme víc, co máme správně, dámy a páni. Nike má víc. Ten má přes 100 milionů. Kris Jenner. Kdyby tam třeba aspoň bylo napsáno, kdo to je, vole. Zkusíme míň. Nice. Kourtney Kardashian, tak to má víc. Ano. Marcelo, ten má míň. Nice, výborně, UEFA Champions, tam bylo nějakých, to bude víc, výborně, Leo Messi má víc, skoro 8, Will Smith má víc, to bude stejně, ne? Ty vole, on má míň, kámo, no, nevadí, 8, hoši, v tomhle videu jsem se víc jak 10, víc než přes 10 skóre nedostal, zkusíme to někdy příště, dámy a páni, zkusíme tady, hele, jak říkám, má to tady několik dalších, no, i když moc to není, vole, několik dalších herních modů, jako tady máme třeba víc sledovaný youtubery, vole, nebo nevím co je tohle, prostě bohatší lidi. To je nějaký hot tady, tak to bude nějaký ty, to bude nějaký slečinky asi, nebo ne. Tady máme, že jo, státy, velikost, co je tohle, nevím, ty pičo, Solary, Renge, nevím, nemáme to. League of Legends, Champion Skins, tak to se vůbec nevyznám, Coast of Movies, to je kolik vydělali asi ty. Kolik vydělali filmy a tady máme nějaký Actor World to Movie, takže nějaký herci, vole. Výborně, no dámy a páni, doufám, že se vám toto video líbilo, já doufám, že se vám nelíbilo, protože jsem se snažil co nejvíc ho udělat, aby bylo co nejhorší, děkujeme. Výborně, hele, jestli chcete další video tady z Marvelous.io, já jsem to četl celou dobu blbě, kam, já jsem to četl Marvelous.io, ne, to je jedno, seru na to. Kurva. No, dámy a páni, dejte subscribe, dejte odběr, dejte úplně všechno, co může být. Jo, dejte si pohodku, kámo, a já se s vámi monstrem loučím. A možná teď jdu natočit ještě jedno video z téhle stránky, protože to bylo docela mě to bavilo. OK, hoši, tak jo. Naschledanou. Jak buzerant tady budu zdravit, ty vole, no. Seru na to, vole.